Miluji, miluji, miluji. Jaký vybrat pelech pro psa? Vysledujte, v jaké poloze nejčastěji odpočívá. Jestli je nejraději stočený do klubíčka, anebo rád si opírá hlavu. V tomhle případě je ideální pelíšek s vyvýšenými okraji, který zároveň dodává pocit bezpečí. Pokud se rád natáhne nebo rozplácne jak žába na kámen, skvělou volbou je větší otevřená madrace. Já bych vždy doporučila ortopedický nebo paměťový povrch. Není to jen pro starší pejsky, například s osteochondrózou a artrózou. Simulant 1. Kvalitní madrace pomáhá předcházet problémům s klouby a pohybovým aparátem do budoucna a zajišťuje potřebnou regeneraci. I když během dnů a nocí rádi migrujeme, potřebujeme své místo k plnohodnotnému odpočinku a relaxaci. Volte lokální výrobu, kde máte záruku o kvalitě. Já vybrala pelíšek slovenského výrobce Redant Style s paměťovou pěnou a semišovým povrchem, který je v vodě odpudivý, odolný drápkům a celý potah se dá sundat. Pelíšku je i aromaterapeutická pomůcka pro zvýšení relaxace a snížení stresu. Odkaz na tyhle skvostné pelíšky i se slevovým kódem vám nechám v popisku pod videem. A já si jdu dát teď s dovolením 20.